Nazdar psychopati. A právě se nacházím Samsung, jestli to vidíte, Carrefour Hradec Králové. No a proč asi? Hele, pojďte píšete, co to mám za nekvalitní videa, že prostě ty moje telefony stojí za hovno. Proto jsem tady otravoval, teda už natáčím tady na ten Samsung S7, to tady řekne kolega. Potravoval jsem tady asi hodinu Pepu, nazdar Pepo, kámo. Čau, čau. Ale prosím tě, byl jsem, jak jsem tady dneska byl hodně otravnej? Hele, hodinu a půl, asi tak na 50%, docela to šlo, jako docela pohodlně. Hele, chtěl mě normálně oběsit. Jinak to je kořen, který spolupracuje s firmou Berser Security. Jakou vy máte firmu? Phoenix International. No, a která je lepší? No, Berser jsou samozřejmě profíci. No, viděl jste moje video, jak tam mlátím, vole, čapká stol? Aha, vy jste samozřejmě velice dobrá, jako to samozřejmě, no. Já bych ti musel tady dát nějaký třeba chmat nebo chmat, kdyby jsi jako řekl. No a to by bolelo. To je lepší, hele, třeba baránka, mám tam vzadu pivko, něco jako... Ne. Hele, znaš mé videa? Ale už budu znát teďka. Ale prosím, kámo, můžeš teda říct, co jsem si teda, nebo co jsi doporučil za telefon, protože já to mám na YouTube natáčení. S7 Edge? Poslouchejte. Špičkový telefon, společně s tím výborný foťák, skvělej, odolný, prachu zdorný, vodě zdorný, silná baterka, prostě špička. Když chcete to nejlepší, tak je to S7 Edge. Takže tak. Takže jsem si nechal poradit a je tam ještě prostě, že budu dělat online YouTube jako připojení. Řekni to funkci, řekni to funkci. Live stream videa. Tyhle možná to udělám dneska, protože lidi, já mám dneska na rosky 39 jare. Kámo, kolik je třeba to bylo? To je jedno. 34, já se na to nestydím. 34, ale já ještě to potrvat dál. Hele, díky za, že jsi mě poradil, tady ten, řekl bych, na záchle, předpokládám, ne? Jo, ale kdyby ne, tak se vrátím, oběsím tě. Tak jo, ale tak jako díka, já jdu ještě tady, bude se mnou krásná žena. Teď uvidíte fakt lidi, která je moje oficiální žena. Žena moje krásná, ta mě teda dohnala, abych si koupil tady ten nařáchlej mobil. Co bys třeba řekla fanouškům? Že už konečně budete mít kvalitní videa. No, oni furt nadávají, nadáváte, že natáčím takový srance s takovým telefonem, jo. Takže teď doufám, že už to bude dobrý. Jinak, lidi, dneska mě je 39 a všichni, kdo jste mě přáli na Facebook, bylo jich asi 150 tisíc, takže já nedokážu to odpovědět, takže všem takhle díkaz. A jinak, hele, kdybyste mě třeba chtěli poslat nějaký penízky, abyste mě přispěli na ten mobil, tak samozřejmě dostrav a já vám číslo účtu. Ale ještě tady je náš oblíbený Pepa. My jsme teda na Ukrajině jsme natáčeli spolu. Asi jste to viděli, jak mě kupoval dámský prádlo. Pepo, prosím tě, můžeš tady něco říct tvým fanouškům? Máš na sobě tanga? Hele, jinak lidi, jsem tady otravoval, je tady asi hodinu a původně teda chtěli oběsit. Hele, ještě vám ukážu takovou jednu věc. Oni tady mají normální činku. Hele, vidíte to? Na co je ta činka, můžete se ptát? To jsou věci na cvičení. Na cvičení, a proč to nejde? Jo, takhle, aha, tady jsou nějaké hodinky tyho, na cvičení. Tak a úplně na závěr, která nechtěla by vůbec slečna ve videu, tak tam bude. Tady tu slečnu se... Můžete nám slečno říct, jak dlouho se vás tady otravoval? Chvilinku, zanedbatelné. Jo, takže díky, no a já to ukončuju a ještě si musím koupit tu profi selfie tyč, jo? Tak, ale proto zkusím nějak jako napojit. No a jdeme se teda podívat na tu profi selfie tyč, jo, protože tady je vyvyklená. Moment, já takhle poběžím, protože Pepa nám chce něco říct do videa. Ale, takže takhle vám ukážu, můžeme udělat nějaký třeba rozhovor s někým. Počkej, tamhle třeba uděláme. Prosím tě, můžeš jako malinko na vteřinku? Ne. Nemůžeš? No, tak táhni, vole, do píči. Tak, moment. Jo, jinak se bych vám ještě řekl, jo. Jinak ten Asus, ten si nechám v záloze, protože si mě povedlo Pepo tam nastavit ty rychlosti, jo. Ale víceméně po mně chcete to největší top. Chcete, abych točil Full HD, 5KD, nebo 6KD, nebo já nevím co všechno. Tak proto jsem si koupil, jo, i když říkám, stálo tohle fakt jako hodně donatů, takže... Amen, co bys mi tady... Počkej, dáme, udělám. Uni. Nazdar, kámo. Dobrý, můžu se s váma vyfotit? Proč bys chtěl se mnou vyfotit? Ty mě znáš? No, z YouTube. A jak se jmenuju? Ten. Nevíš, tak se mnou vyfotíš, povídej. Teď budeš ve videu, ty píčo, tak povídej, jak se jmenuju. Aleš. Aleš, a psychopat, ne kurva, psychopat. Ale jaký jsi třeba viděl moje video? Jak jsi ten, co to auto, ty škodovky. Jo. Stevie Twix. Jo, a dobrý. Ale jinak tady mám takhle nůž takový. Nechtěl bys třeba podříznout, když jsem tady? Nechtěl. Moment. Ale takže se vyfotíme, já ti za chvilku ještě dám psychovizitku. Chceš někoho pozdravit? Jo, pozdrav někoho, ne? Kluky z Terekvice, Tomáše a... Počkej, z Terekvice, to znám, to je za mejtem. No. Tak je pozdrav. Jo.
čau. Ale já jsem teď koupil nový mobil, protože tam to je můj vysranec a všichni mi říkají, co mám za video, takže jako za obraz, jo. Takže já to ukončuju, vole, a dáme si foto. No a momentálně se kurva nacházíme žrádelně. Mě tady oslovili dva psychouši, můžeš se představit? Tak já jsem Cody a já jsem Dan. Dan, hele, vy mě sledujete nějak moje videa? A tak trošku jo. Když já bloudím na YouTube, tak jo. Počkej, jak trošku, ale mám tě uměsi do píče. Jaký jsi vás viděl video? Ale teďka poslední, co zdávám. Nevíš, víte jaký, vole. Hele, co bys ještě třeba řekl? Dneska mám narozky, vole. Co si o to myslíš? Co mě dáš k narozkám? Mark narozkám. Jaký oběšence musím. Počkej, já mám nápad, podrž to, vole, jak to na nás. Jo. Ale tak mě pojď, praští mě do břicha k narozkám. Ale metalici, bombu. Bombu, počkej, jak vidět, počkej, je to vidět. A bombu. Jsi posral. Bombu ne. Hele, dělej, pořádně. Hele, musím napřáhnout, pičo, nemě bombu, dělej. Ještě, přidaj. Ještě. A teď já do tebe, jo, vole. No jinak sledujte, normálně jsme tady jakoby, děláme tady o studiu, jo, lidi. Chceš taky bombu, vole? Hele, já nevím, já jsem dneska zrovna na sobě nemakal, takže... Hele, co myslíš, jako byste mohli oběsit? Ještě jednou, oběsit. Tady je dost, ne, myslím. Do třeba, do třeba. My tady, vole, budíme veřejný boržení. Hele, já to jebu, ty vole, a zkusím pak to video napojit, jestli mi to povede. Takže na závěr řekneme raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Jebej! No a bohužel tady všechny otravují. Pepo, co si o to myslíš? Ale Pepa utíká. Co jsme si dali k žrádlu? Ale dali jsme si nějaký nudle, jo? Sledujte to. Jo, takže se nažereme. Jinak jsem si lidi chtěl vzít můj klasický doktorský plášť. A žena řekla, pokud se vemu, že mě normálně oběsí. Ale co jsi to dala, Anji? Co jsi to dala dobrýho? Pepo, pojď. Oni přede mnou ty lidi mají utíkají, jo? Hele, sledujte to. Takže já to teď zkusím zase napojit. Tak a má tady dalšího fanouška Robina a představte si, tohle je maminka. Já jsem jako takhle krásná, jak je to možný, že jste, nebo takhle, já jsem psychopat. Jméno? Karolina. Karolina, takže jste krásná, jak je to možný? Ty jsi taky krásný, Aleš. Já jsem taky krásný. Hele, Karolinko, ty jsi viděla moje nějaký videa, Sinátor asi je ožil. Jaký třeba videa jsi viděla? Všechny. Ty mi to dovoluješ na to dívat? No, já já mu tomu nemůžu zabránit. Hele, takže my tady jdeme s malým psychopatem, jdeme pro plagát a za chvíli ho přivedu. Půjčíš se mnou? Určitě. Dobrý, hele, takže my jdeme na to, jo? Takže zatím, čau. No, jdeme. Hele, budeme ještě nějaké jako rozhovor. Hele, víš, kolik mě roku třeba? Já mám dneska narozky, kámo. 25. Jak to víš? Přesně, ano, 25. Pa. Kolik je tobě? 13. 13, no, to taky pěkné, to mě bylo skoro včera, hele. A kam třeba chodíš do školy? Do Kostovce na Tarovici. Jo, a co dobrá škola? Nebo trávil tě tam někdo? No, Janinka. Kdyby jo, tak já normálně bych mu pověsil. Maja, můžeš tě zavolat? Já taky mám doma průvod. Máš taky? Nekecej, ty vole. Ty vole, hlavně se nevěš, kámo, ty vole, nebo fakt nevěš, se... Ne, nevěšíš se? Ne, kámoši. Kámoši věš. Ale neříkej, že po vzoru psychopata. Taky to, že jo? Taky tě znají. Taky mě znají? Ale počkej, já musím najít svoje auto, kámo. Víš, jaký mám auto? Passata. Taky no, ale my jsme... Černej. Jsme, teď jsme v přízemí, nebo kde jsme? V garáži. A je to přízemí úplně? Jo, je to přízemí. Ale mám červenou ještě Kiu. Já mám dvě auta. Aha. Ale vůbec nevím, kde jsem zaparkoval, kámo, ale. To je v garáži. A to je přízemí, není ještě nic jako... No. Dobrý den. No. Poprosím vás vypnout. Důvod? Důvod, tady je zakaz. Dá to zatáčení? Ano, přesně tak. OK, tak to vypneme. Takže lidi, jsem tady s Robinem, vole, v autě, fakt jako mu nic nebudu dělat, protože to kámo. Jinak mu tady podepíšu plakát, protože tady na nás přišla security, že se tady nesmí natáčet, vole. Robine, co si o to myslíš? Co tam myslíš napsat na ten plakát? No, tak moje jméno. To je jasný. Může i kámoše třeba jméno. No počkej, hele, nejsme tam vidět, tak je to jasný. Můžeme dát třeba i druhý plakát pro kámoše. No, tak jo. Hele, takže pro Robina, nebo jak to chceš? No, pro Robina. Robina. Dáme klasický pozdrav, víš, jaký je můj pozdrav? Děl? Jebej. Chceme? Dáme jebej, ne? Mhm. Tyjo, co tě to má říká, že sleduješ moje videa? Nic. Tak, chceš tam ještě něco? Stačí, jo? No, stačí. A ještě dáme teda pro kámoši, ne? Mhm. Počkej, musíš trošku zvednout, víš to? Ak, to je ono. Tak, dáme. Víš, jak se jmenuji jménem a příjmením? Jo, Aleš Bejer. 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 Psychopat, jo. Tak, a jak se jmenuje kámoš? Danis.
Danis? Danis. Ale píše, jaký tvrdý? Jaký? Danis? Jaký tvrdý, s čárkou. Co to je za národnost? No, já nevím. Počkej, da... Ale můžeš napsat Danda. Dan, pro Dan. Dandu, ne? Mhm. Tak. Já si půjdu dát jídlo, protože už to mám připravený. Jinak tady prostě dělám, řekl bych, nehoráznou ostudu. Ale takže, Jenny, máš tady taky plagatos. Ale podrž si to. A já jdu lidi normálně se... Takže se nacházím v iPhoneu a objevil jsem tady další tyhle dva psychopaty. Čau. Ale můžete se třeba nějak představit? Honza. Čau, Honza. Psycho Johnny. A Psycho Matyáš. Psycho Matyáš. Hele, mám tady samozřejmě pro ně plagatosy. Hele, klidně se vytáhni. A v přímém přenosu vám ho mají podepíšu. Tak počkej, ty to budeš držet. Hele. Tak já to dáte tady povejdu. Tak, co tam chceš? Pro jsi koho? Matyáš. Psycho nebo normální? Hele, normální zatím. Ty ještě jsi psycho? Dopadne to tak nějak, čím se. Matyáš, počkej, Matyáš. Jasný. Matyáše. Když to alež podepíše, já mám něco zhrnout. My jsme mu chtěli prodat iPhona, ale koupil si Samsung jenom proto, že jsme mu na to nechtěli dát půlku slevu. A kdybychom mu ji nedali, tak slíbil, že to tady rozmlátí, takže šel do Samsungu a koupil si Samsung. Hrozný. Stejně si jim tady rozmlátím na sračku, vole. Hele, tady to máš, kámo. Jebej. Jebej, vole. Jinak dneska mám na rozkyt, jo, dáte něco? Dejte mi něco, vole, dejte mi něco zadarmo do píči, vole. Dej mu tušku zadarmo. Tohle to mi dej, co to je? Tušku, vole, dali mi... Počkej, jistě rozbitou. Tak to dělá to sem. Já jsem bez plakátu. A ty nechceš? Nechci plakát. Já už mám záchod úplně plný. Já už mám všechny svoje cítelkyně bývalý. Ty nechceš plakát! Možná se ho radši vezmu. Sapek vám, no buď rád, že jsi to řekl tady, protože fakt už jsem dneska nějaký rozčílený. Tak... Hele, napiš tam Honzíkovi. Počkej, jaký... Ty jsi Buzík? Honzík. To je moje zkratka. Aleš Bejr pro Honzíka. Pro Honzíka, to je já přesně jsem, ono. Já jsem četl takovou knížku Honzíkova cesta. To není ono? To jsem napsal já. Honzíka. A jinak 3.12. Ty to vůbec takhle na mě nedáváš, ty s tím vůbec nemůžeš dělat, ty vole. Ty nejsi profi youtuber. Ale, až prosím ke mně. 3.12. No má je v Gimletu v Pardubicích, tam je psychosraz. Víš, kde je Gimlet v Pardubicích? Je tam magnetis a je tam psychouk, takže doufám, že přijdeš. 19. 3.12. OK, budu tam. A někoho tam oběsím, přímý přenosu. Takže, hele, koho bys nejradši oběsil? Chtěl bys někoho oběsit? Politika se sem nemá plíst, takže... Chtěl bys někoho oběsit? Nech se někoho oběsit? My za vám, až to bude nějaký nevhodný zákaz. Ale neutrvoval jsem vás tady moc. Vůbec ne. Já myslím, že jo, ty vole. Hele, ještě vám dám tohle, vole, zdravím to. A vy jste v psychopatickém fanpage, tam se musíte vole normálně nacvakat, jo, protože tam jsou všichni psychouši. Hele, takže lidi, já teda to ukončuju, no a večer to sledujte na YouTube. Čau. Ne čau. Ne čau. Ne čau. Jebat. Jebej. Jebej. Yes. Takže psychouši, my už jste s Rokem v práci. Roky, řekni to. Jinak jste asi viděli, jakou ostudu jsem teda dělal v Carrefouru. Byla klika, že tam byla žena, jo, protože jinak by to bylo brutální, jinak už jsem nějaký z toho vyřvaný a úplně nastydlej. My teda s Rokáčem makáme a doufám, že oceníte už kurva konečně ten Full HD obraz. Jinak bych teda chtěl streamovat na tom YouTube, protože ten Samsung to má nějak, vole, jakoby spolu, jakoby propojený. Takže až se to naučím, tak v brzký době se těšte na live YouTube stream. Hele, mějte se a jebejte a já teda doufám, že jsem ten videa nějak napojil.